Takže zdar. Zdravím tě u dalšího, dá se říct, lesního videa. Teďka jsme v našem druhém lese. Nebo s druhým, no. V dalším, co máme. Když to přitáhne, ještě to přitáhne. Počkat, přitáhneme si to ještě. Ještě to přitáhneme, on se usedlo. Tak. Skvěle kácíme borovice. Tak, ten půjde to ještě kusečně, to mělo kusek jít, ne? Tak. Trošku je to na svahu, ale s tím se nějak poperem. Protože je to nejlepší. Že ano, jak je známo. Tak. A zvedne se asi taky, že mě prdel. No, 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 zuby máme všechny, paráda. Můžeme vyrazit. No, už je to těžší. Všichni se natáhle dvě klády na zkoušku. Když vezmu čtyři, říká, vezmu čtyři, vezmu, pohoda. Tady máme malý stromky. Máme vlastně pruh. Ta cesta to dělí až tam nahoru, až v kouce. A pak se tady dolů, bude kouc tady a tady je kolik, já nevím, jestli 800, to možná ví to víc, tak pruh, nějak tak, bych kecal. Tady máme takový horší terén, ale a to se přece, to je přece od toho je les, že jo, s tím se poperem. To zvládnem. Takže, máme jich nahoře pálí. Já jsem ještě včera vlastně válel. To jsem mám vlastně, jsem měl ten livestream. No tuhle větev musím dát do prdele, to mi tady štve. Tak, tady to je přes kořiny skákačka, takže musíme pomalu. Tady to hrozně hází na tenhle strom. Patrně. Šup, jeden, tady to bude druhý skokaný, možná chytím zrcátkem, nechytím, výborně. Tak. Tady ta cesta až nahoru, to je naše. Tak. To jsme měli. Máme dvojku, frčíme to tam. Vypneme si náhon. A zbytež nehučí. Hlavně, ať nestratíme nějakou vládu po cestě, jak se po ní vrátíme. No, to se dá jít dělat. Takový pěkný lestop, ale to bylo, tady byla tma ráno vždycky. No, když jsem byl malý kurdík, to bylo celý, to bylo zarost, teď už to je jaký kůrovec, tak to je celý pryč. To se ten bukovec, jak tomu říkáme tady, tak to se držel dlouho. Minule jste měl, jak se jede na Žďár, že na Žďíře se dopravou a tam jsou ještě krásně zelený lesy, ty opět, mi je z toho smutno. Tady máme takovýhle to, oni tam mají krásné lesíky, pohoda. A no, ono to přijde všude asi. Tak. Samozřejmě to palivo, myslím si, jo. Ale říkaj, že jsou tady řezá, takže si jo. Ne, co, jo, nespadlo něco, nespadlo tady, tady mi něco spadlo. Projeví se to. A jedno, jedeme dál. Ja. Co říct, no. Pro ty, co chtějí video se Zetorem, tak jsem tady udělal další video se Zetorem. Když vím, že to úplně lidi nebaví to lesnictví, co jsou jakože na mém kanále. Jinak zdravím Viňka Hrudu. Ať se daří. Chválím videa, jsou parádní, líbí se mi to vždycky jako i odpočinek. Ne, vždy to stihnu se na to podívat, ale třeba to s těma brzdama to bylo to. Já jsem takový blbec. No. Málo kdo si dokáže přiznat svůj vlastní chybu, takže to je paráda, to cením. Jen tak dál, chlapče. Tady to někdo vykácel, to už je 2 roky. A nějak ještě asi jako nějak se mu nechce uklízet, nějak se mu to nechce uklízet tady. Jako. Tak, ať se bude ještě nejdříve v tom bordelu. Když nemusíme. Nemusí to být hned jak šuně. Tak. Už vás připravil vozu k traktoru, jo.
No jo, to by to bylo, ježišmarja, Zetor nejlepší. Všichni napište do komentáře, Zetor nejlepší. A kdo to napíše s někým, dostane ban. Dáme řetězy. No, už přestává mrznout, jak to půjde dneska do práci to půjde. Tam mám už jenom dneska doválet, takže pohoda. A jak přežíváte karanténu vy? Mi určitě napište do komentářů, jak přežíváte karanténu vy. Váč mě to docela zajímá. Pač já karanténu jaksi nepociťuji, takže nevím, jak to máte ostatní, protože každý na Instagramu píše a vy všude vidět, ale my se nudíme, my nemáme co dělat. Já nevím, kam dřív skočit, ty vole. A oni se všichni nudí, jo. To je mi zvláštní. Je, pardon, teď jsem vás krábnu, pardon. Tak, počkat, tady si to přehodíme, povolíme, vyndáme, tady taky to vyndáme, pojď. Jinak upozorňuji, že nejsem profesionální lesák, jsem amatér. Obyčejný vandrák z vesnice, který se snaží něco v lese dělat, takže pokud dělám něco neprofesionálně, tak se omlouvám. Tak. Jedna klasika, 7.7 s předkem, Uniforest, 4 tuna, Eco. Musíte náhrad mě spokojený, jednou za čas musíte vymotat celý lano, třeba to uvázat o strom a jen tak šup, aby navíjel, traktor nechat neutrál, občas trošku přibrzdit, aby se to došponovalo a já nemám zapnej náhon. A to nevadí, to můžu jako nechat. To necháme. Tak. Přihrnem to k tomu, abyste něco vyšlo, pak toho bude docela dost. A pak už si s tím budu jen hrát, stejnu. Kurde, jakou nechaloupku, to bych chtěl mít, kurde. By bylo paráda, co? Na chlastání, takovou lechatu prostřed lesa, kurník. Borci, to byste se i zbortili, co? To byly mejdany. Policie daleko, nikde, ty vole, nikoho bys nerušil. Tak. Ještě tady tu. Už to mám tady tu, ještě jednu. Hodíme nahoru, jestli to vyjde. Tak, no to by šlo. Hodíme to doleva, to ještě nevyjde. Nevadí, hodíme to na zpátečku. Šop. Někdo mi tam psal, že by mohlo být spláčení hluch ze 7.7. Jako láka. Jako jo, video bych natočil, ale jak si nemám ruční brány a podniku většinou buď to dělá kolega ze 185 nebo já ze 110. Takže to nevím, to se asi k tomu nedojde. A mě je nějaké teplo, kurva. Tak. Jedeme zpátky. Zase přes tu potrcačku, ale kolesáci určitě znají ty krásný cesty po lese. Jsem si to trošku upravil, až to jí leslo do silnice, tak jsem tady trošku vzal dvě větičky, za mě na to nezavrou. A doufám, že ne. Mě napadlo, že bych tenhle díl mohl neděli v týdnu. Ty zemědělský vlogy by byly třeba jenom neděli, když to nebude moc.
Ale většinou prostě počítejte s tím, že fádlovky jsou prostě v neděli. A když není, tak bude další týden. Už jsem něco nenatočil, nebo jsem to nestihl připravit. A díky, že za pochopení a díky všem, co, na to, co to sledujete a hlavně i to, co to sdílíte. Díky vám se k tomu dostane další počet, nespočet lidí. Musíme trošku pohnout, nebo takhle to nevykácíme nic, kurni. Když se vyhne větvička trošku. Šup. Jeden dál. Hlavně to něco skáceli už, to zase napřáhnu a jedu. Chce jezdit. Tak. Opatrně. Tady by to mohla být nějaká pěkná úvodka, tak třeba něco uděláme na video. No, byly doby, kdy jsme zase dostali osobákem, myslím si. No, ta doba už je dávno pryč. Kurní, tamhle to je taky spoušť. No nic, jdeme asi na tyhle krásný vehementy. Tady. To bude něco, dáme si tam jedničku. Tak ty, dej to pak s tebou háže, ty vole, jak v cirkuse, s tebou hážeš, hážu těma míčkama se vším vole možným. S tebou džongluje, vole, jak jo. Takže tak. Šup, šup, šup. Projede to tady. Lesáci znají, musíte si vydobít cestu ke dřevu. Ale jo, když je dobrý člověk na harvestoru, nebo ten, co to kácí a hezky to nějaká naskládá, nějak organizovaně nahází, tak jako to pak je asi radost pracovat, pak třeba s tím. Zdravím Ondru Hernu, Aleše Chaloupka, Tomáš Cetero HD, Lukas Agrofotografii, všechny, co točíte vlogy, vás zdravím. Jedeme v tom společně, jak teď říkají všichni. A doufám, že se vám ty fádlovky líbí. A točí to pro vás, baví mě to. A jinak bych to samozřejmě nedělal, kdyby mi to nebavilo. Protože když tě to nebaví, je to hned na tom videu znát. Tak. Jo. Ještě jsme měli malý problémy s pilkou. Spíval se to ještě něco. A tohle máme. Tak. Stáhneme si, dáme ty tři, co tam od 20 máme. A pak si cestou vezme tenhle ten jeden. Stále tady nechtí u té roviny. No. Kupička, aby jsme neužili ještě jenom prdeme. Tak, necháme to. Tak. Šup. Začneme ten třetí. Vždycky. Tak. Ještě to. Jo. Burna. Tak. A vytáhneme to nahoru. Dáme
Şimdi İşte ortadan laktan Kupaca satın sekme Anam Mustafa Bey Yuvarını Ta Bir Všechny tomuhle třetímu napřáhnem to dovezem to tam a myslím, že to pro vás to ještě bude stačit, nebude to nějak prodlužovat takže a tenhle třetí tady sem tak Ta špička zlomila asi. A nevadí. Jo, mám to loto. Ještě bych se k ní mohl tuhle tu, bych se ještě mohl poposadit. Tohle to, to je tak to mám. Počkat. Posadíme si ten řetěz. A to můžeme ještě víc stáhnout, to na ten. Tomu, tak. Šup. Navíc taky stáhnem. Tak. A povolený vezme řetěz. Řetěz už máme. Už dobnu. Řetěz máme, takže vezmu. Tenhle ten třetí. Očko. A počkej, to vypadlo. Zaháčkujeme znova. Tak. Ten třetí. Šup, šup, šup. Tak. Stáhneme to k sobě. Pofrčíme se nahoru. Nebo teď káce, takže chvilku čas. Šup. Šusek. Tak. A co ustažený hezky. Zatížíme si zadek. Jak už se bude dávat dokupy ta druhá 70, co máme. Co se týče pomotorový a tak je v pohodě, ještě možná brzy samu musel dělat. Jinak půjde pak asi do laku. Nakupovali různý nálepky a tohle se kupilo, že to bude podobně jak tohle. Jdem si. Tak. Půjdem to tam pořádně. Opatrně. Tak. Máš to tady jak na bojišti. Co se divím, že jsem se ještě nevzal nikde, že jsem ještě nikde nevzal zrcátko. Co se divím. Tak. A víte, už mi tady začíná pěkně štvát. Tady se podřadím. Tak opatrně, tady to vždycky vyhodí do boku. Hodně moc, tady to vyhodí na ten strom. Takhle. To už známe. Šlo tady potom, ježišmada. Se tu se mnou hází, jak na 1. mája. Tady jsme vždycky měli strach, aby jsme káru neškrtali. Se to převalí, svině. Pardon, omlouvám se za prostý slova. Ježišmarja, klacek tě nejde s náma. Tak. Au, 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 au. A tak když píše tady kamer, přes něj nemusíme jezdit zbytečně.
že mám velký zrcátka, vzpomínám na ty kláry, jestli tam jsou všechny pohromadě. Jako. Větý kole, kde jsou všude šutry, jak to je tenhle hrozně na kopci na svahu, ale tady jsou všude samý kameny, všude samý kameny. Předtím, že tady vůbec ty stromy rostou. Divím se, divím. Jestli ti tenhle další lesní fánok líbil, jestli jo, tak nezapomínáš like, odběr, sdílej zvoneček hlavně, ať ti to neunikne žádný nový video. Já se s tebou loučím a u dalšího videa, zdar. A daj like!